Petru Jiráčkovi. Cituji, protože nepochybuji o postupu českého týmu do čtvrtfinále, zajímalo by mě, jestli by si spřál pro tento zápas Němce, které znáš ze svého působení ve Wolfsburgu, nebo jiného soupeře, například Portugalsko, Nizozemí a proč. Děkuji a přeji mnoho úspěchů a štěstí. Tak samozřejmě by to byl hodně pikantní zápas, asi nejenom pro mě, říkám, Bundesligu nás hraje víc, ale samozřejmě bych si přál ty Němce, kdy prostě vím, že to očekávání v Německu je už půl roku obrovský a říkám, myslím si, že Němci jsou v obrovským tlakem očekávání a z tohle pohledu si myslím, že by to byl pro něj hodně těžký zápas a kdyby jsme na ně narazili a samozřejmě vyřadili, tak bych měl možná nějaký ten čas v Německu v kabině zase navrch, takže přál bych si Němce a říkám, bylo by super, kdyby se nám je podařilo vyřadit.